Dobrý den u prvního týdeníku televize Obr v tomto roce. V následujících minutách vás provedu těmi nejzásadnějšími událostmi v roce 2021. Velká cena Českomoravského klubu veteránů ve stolním tenisu s mezinárodní účastí se v městské sportovní hale v Hostiném konala 26. června. Radujme se, veselme se, dokud je nám dán ten čas. Jednou z největších událostí našeho města v loňském roce bylo dokončené koupaliště. To, na co se všichni těšili a čekali, se v pátek 9. července stalo skutečností. Koupaliště v Hostiném je otevřené a je krásné. Štáb televize Obr byl na místě a zachytil pro vás ty nejemotivnější okamžiky ze slavnostního otevření. Já si myslím, že dneska půjdu sadat. Já se tam nevejdu. Já dneska půjdu sadat. Já dneska půjdu sadat. Tak si můžete. Já bych tím našem paní starostko rád poděkoval za radní, za to úsilí, které si věnovala tady tomu areálu koupališti. Všem ostatním si poděkovala, ale na rovinu ten hnací motor si byla ty, takže ještě jednou moc děkujeme. Pátek 9. července ve znamení otevření další velké investiční akce v Hostiném nového koupaliště. Jsme tady se starostkou města paní Dagmar Sahánkovou. Paní starostko, jste nadšená z toho otevření? Určitě. Hlavně jsem nadšená z toho, kolik lidí se přišlo podívat na nové koupaliště a jsem moc ráda, že nám ještě přeje počasí. Těžko se hodnotí, protože rok jsme nehráli, tak to nemáme s čím pořádně změřit, ale hrálo se nám výborně, ty lidi byli takový, jakože my jsme měli pocit, že nás poslouchají, že vnímají ty písničky a to je vždycky dobře. Jo. Největší kulturní akcí ve městě jsou již tradičně Porciunkule. Loňský ročník už neproběhl s tolika omezeními jako v roce 2020, ale přesto to stále nejsou ty slavnosti, které pamatujeme. Všechny vás tady vítám, přeji vám, abyste si letošní 355. Porciunkuli užili se vším všudy. Stánku je dostatek, kolotoče točí, kapela je připravená, pestrý programy jak tady na náměstí, tak ve františkánském klášteře, takže bavte se, jak nejlépe umíte. Co nesmí chybět na žádném ročníku Porciunkule v Hostiném, je každoroční rozhovor Obrů s bílou paní.
opět k událostem od posledních slavností. Bylo do vody, ne však do ledasjaké, ale do vzorně čisté. Vždyť v Hostinném už máme nové koupaliště. Nepadaly sice rekordy, ale hry byly unikátní. Sportovci totiž byli ve výhradně věkové kategorii 65+.